Moje jméno je Lukáš Grigor a momentálně pracuji v Ashborn Games jako programátor. A moje začátky, vlastně vůbec jak jsem se dostal k programování, jak jsem se dostal k počítačům, tak začínají někde v 90. letech, kdy vlastně rodiče pořídili domů poprvé počítač. Tentokrát to bylo PC XT v roce 90. Což na tehdejší dobu nebyl už žádný velký stroj, ale samozřejmě v našich podmínkách sehnat XTčko bylo docela náročné. A tehdy vlastně se na to rodiče složili spolu s mým strýcem a to byl vlastně moje cesta k počítačům jako takovým. V té době, kdy mi bylo, to byl ještě školní věk, tak první věc, která nás tam samozřejmě zajímala, byly počítačové hry. Tehdy vlastně na XTčku toho za stolik neběželo, ale byly to takové ty klasiky jako Prince nebo první formule a podobné věci od Accolade. My jsme doma nikdy neměli vlastně ani herní konzoli. Hodně lidí vyrůstalo třeba na Atari. To vlastně šlo všechno mimo nás, protože my jsme doma měli jenom čistě to PCčko. Takže nikdy jako přímo herní zařízení jsme doma neměli. Během 90. let jsme se dostali od toho XTčka, postupně přes všechny 286, 386, 486. Ale vždycky to bylo takový, že vlastně všechno to byly vlastně starší stroje. Takže jsem vyrůstal právě tehdy už lidi měli odehraný hromadu věcí. Já jsem teprve začínal s Warcraftem, dvojkama a tak dále. A vlastně ten první zlom nastal pak až v roce 2000, kdy jsem tehdy přešel teda ze 486 rovnou na nějaké AMD Duro na 700, což byl samozřejmě obrovský skok. Ale v těch 90. letech tam to vlastně bylo jednak díky mým rodičům a taky díky mému strýcovi, který mě začal učit Pascal, takže jako programovací jazyk. A tehdy to začalo tak se trochu sklánět k tomu, jako nejenom ty hry hrát, ale vlastně zkusit si nějaký udělat. Takže byly tam nějaké základy, nějaké takové jednoduché věci. Tehdy vlastně nebyl ani moc přístup, nebo my jsme ani neměli moc přístup k internetu v 90. letech. Takže to byla taková hodně metoda pokusomil. Občas se nám podařilo dostat nějaký třeba zdrojáky od nějakých třeba známých, nebo co tak putovalo. Tehdy takovou disketovou poštou, disketovým internetem. Ale to byly takový plný základy. Vlastně nevěděl jsem o tom nic. Měl jsem akorát knížku pro jako učebnici Pascalu. Nějaký Pascal se vyučoval na základní škole. A to vlastně byly všechno moje jako jediný základy. Takže jsem se s tím nějak jako pral. Takže to byl takový domácí vývoj, takový jako spíš jenom zábava, jakoby nezávislý prostě. Nebylo to žádné ambice, bylo to prostě čistě ze zvědavosti. No a v roce 2003 se mi ozval můj kamarád, tehdy spolužák ze střední. Měli jsme zrovna letní prázdniny a ozval se mi, že má známého, který dělá v herní firmě a zhání přes léto na brigádu testery, jestli bych se nechtěl přidat. Říkal, že on tam pojede a jestli se nechci přidat. Já jsem si říkal tehdy, to by bylo super, jako mu dostat se jako mezi herní vývojáře, to by bylo úžasný zážitek. A navíc jako hrát hru, která se ještě není vydaná, člověk by se kouknul vlastně, jak se ty věci dělají. Takže jsme, podmínka byla vzbalit, přivést si vlastní počítač, přivést si vlastní židli. Takže jsme naložili všechno do auta a vyrazili jsme do Masarykovy čtvrti, tady v Brně. No a zastavili jsme před Vilkou v Masarykově čtvrti, tam jsme vyložili a tam jsem zjistil, že existuje Altar Interactive, který momentálně dokončoval UFO Aftermath. To byl léto 2003. Tehdy to fungovalo tak, že vlastně nás tam testerů bylo řádově třeba 10, ale nebylo na to místo jakoby přímo v té budově jako takové. Takže vlastně celá testerna byla vytvořena v garáži. Takže já jsem vlastně strávil léto v garáži a hráli jsme tehdy UFO Aftermath. A to byl vlastně nějaký můj první kontakt s herním vývojem. Takže můžu říct, že jsem jako herní kariéru opravdu začal v garáži. Jestli se tomu dá říkat vývoj, opravdu to bylo to, že jsme přišli, měli jsme tam vlastní počítač, hráli jsme tu hru, vlastně vždycky jsme dostávali nový build, hráli jsme tu hru. To, co jsme našli, jsme psali do nějakého trackovacího systému interního. A možná, že tím, jak to bylo izolované, tak sice jsem jakoby pracoval pro Altar jako brigádník, ale vlastně jsem se s moc lidma nepotkal. Pamatuju si, že jsem tehdy potkal Martina Klímu, se kterým jsem vlastně organizoval ty věci.
Ale jako přesto, že jsme seděli v jedné budově, tak jenom občas za náma někdo občas došel jako se zeptat nebo tak. Vlastně všechna ta komunikace většinou probíhala teda přes ten backtracking. To byl takový jako první úvod vlastně do toho game devu, řekněme. To nebyl vývoj, to bylo jako hlavně spíš jakoby do té profese jako takové. A vlastně to trvalo asi měsíc, protože oni vlastně byli těsně před vydáním a potřebovali nabrat vlastně nějakou jako testerskou sílu, která těsně před vydáním ještě víc tu hru bude hrát, bude nějakým způsobem balancovat. A to skončilo někdy v září. A za 2 roky, to znamená rok 2005, to už jsem zahlídl, že Altair dělá druhé UFO. Takže jsem tak nějak jako odhadl, to je 2 roky, zase jsou ty prázdniny, zkusil jsem zavolat a tehdy mi zvedl telefon Martin Klíma a říkal, no my tady nějaké testery už jako máme, asi jich máme dost, ale jestli chceš, tak se přijď podívat a uvidíme. Takže jsem se ho nevzbalil a běžel jsem zase zpátky do Masarykovy čtvrti a přišel jsem tam a ukázal mi zase opět garážová testerna. A tak jsem se tam nějak jako vmáčknul a prostě tím jsem začal testovat i UFO Aftershock. To byl vlastně zase září nějak 2005. Tam potom ke konci, jak skončily vlastně prázdniny, já tehdy už jsem začal studovat vlastně na výšce, takže jsem měl ještě trošku volno. Takže jsem měl možnost pracovat trochu díl. Většina testerů už potom skončila a z nějakého důvodu si mě vybrali a vzali mě i do vyšších pater. Takže pak ke konci jsem vlastně testoval už přímo jakoby mezi lidma v těch kancelářích. Což pro mě tehdy byl jako velký zážitek, protože jsem se nikdy vlastně takhle nedostal blízko vlastně k profi game demu. Že? Zajímavé sledovat vlastně, co dělají grafici, co dělají programátoři a tak. Postupně jsem se tak střídal, chodil jsem vlastně každou chvilku jsem seděl v jiném patře podle toho, kde zrovna někdo byl na dovolené nebo kde zrovna bylo místo. Ale bylo to zajímavý sledovat vlastně, jak v té poslední fázi ta hra se strašně jakoby polišuje, kolik se tam jako toho ještě najde, kolik se to jako poopraví. Takže to byl určitě jako zajímavý zážitek. A teď si nejsem jistý, jestli začal Vision už během Aftermathu, anebo byl během Aftershocku. Vlastně druhého UFA. A vím určitě, že běžel během druhého UFA, protože si pamatuju, že když jsem večer seděl v 10, tak se najednou za mnou ujevil Vláďa Chvátil a koukal, jak testuju Aftershock. Tak jsem si jako ptal a on říkal, no my děláme ještě tady nějaké jiné fantasy hře. Takže vím určitě, že během Aftershocku už vznikal vlastně Vision. Každý projekt měl vlastně na síťovém disku svůj adresář, který byl vlastně dostupný pro všechny. Takže měl jsem možnost vlastně koukat na to, jak vlastně ten Vision vypadal, zahrát si to demo, zahrát si nějaký technický demo, vidět artworky. A je mi vlastně líto, že ta hra vlastně nevyšla, protože v té době vypadala úplně perfektně. Obzvlášť jako animace měla moc pěkně vymakaný. To byla fakt škoda, no. Byl bych strašně zvědavý, co by z toho nakonec bylo za hru. Později, když jsme pracovali právě na Valhalle, tak Valhalla třeba byla taky jako zajímavá. Mě fascinovalo, jak Vláďa dokázal vymyslet všechny věci a udržet to všechno v hlavě a mít všechny provázanosti, když jsme za ním s něčím přišli, tak přesně věděl, která věc navazuje na kterou, že měl celý ten design vlastně v hlavě. Netuším, jak takovýhle projekt jako dokázal udržet, ale takže jako vidět od něj jako i ten vision jako ve finální podobě by bylo super. No. To byla první hra, kde jsem viděl, že opravdu postava, když jde, tak dává nohy správně. Když někdo na něco vylízá, tak se opře a opravdu. A byly tam vidět, právě dal se zapnout i diagnostika, která přesně viděla, jak napočítala, kam tu postavička, kterou tu nohu dá. Že to nebyla předchystaná animace, všechno to vlastně bylo procedurálně generovaný. A souboje byly poprvé, kdy jsem viděl, když postavy bojovaly, tak opravdu, když jedna máchla, tak druhá vlastně nastavila ten meč a přesně se spočítal, kde se potkají. Do té doby všechny souboje většinou byly, že se pustila animace, kdy jedna postava dělala takhle, druhá dělala takhle a to bylo všechno. Že? Jako podobný. Poprvé, kde jsem viděl takovýhle jako reakce jedné postavy na druhou, bylo pomalu až v podstatě v Batmanovi, kde byly vlastně ty souboje mnohem blíž, mnohem jakoby kontaktnější. Takže tehdy, když jsem to viděl poprvé, tak mi spala ta brada, protože jsem jako netušil vůbec, jak tohle to dali dohromady. No. Škoda, protože dneska už jako tak technicky takový efekt to jakoby nemá, ale tehdy to vypadalo fakt jako úžasně. Ne? No, takže tím skončilo vlastně UFO Aftershock
A v listopadu mi se mi ozval tehdy Lukáš Veselý, který vedl další projekt. A s tím, že by měl návrh, že by na další projekt chtěli nějakého jednoho testera už jakoby od začátku vývoje. Nebyla to práce na plný úvazek, byla to práce v řádově, začal jsem myslím někde na 3-4 hodinách, ani ne. A protože jsem u toho ještě vlastně studoval, tak jsme se právě domlouvali, jak by to jakoby fungovalo, protože jsem měl potřeboval, vlastně měl jsem denní studium na univerzitě. Takže jsme se dohodli na nějakých 3-4 hodinách, říkal, že jako v pohodě, domluvili jsme si dny, kdy budu chodit. No a tím vlastně jsem začal, vlastně pravidelně docházet do Altaru a dělal jsem vlastně od začátku QA na UFO Afterlightu, což byl vlastně třetí hra Altaru. Ten vývoj byl zajímavý tím, když se na to zpětně podívám, že vlastně celý ten třetí díl vznikl vlastně během necelého jednoho roku. Vlastně celá ta hra byla hodně postavena vlastně v těch předchozích hrách, hodně mechanik, ale vlastně i engine byl vlastně použitý z předchozích UF. Během jednoho roku se opravdu celá ta hra vlastně poskládala a stihli jsme ji v podstatě na čas. Že vlastně se vydávala, myslím, 2007, bylo jakoby jaro, ale myslím, že jsme ji končili nějak jakoby podzim. Jsme vydávali, jsme měli jakoby ten milestone, jakoby za rok 2006 se vlastně končila a z 2007, myslím, nějak potom vycházela. Pro mě to bylo strašně zajímavé vlastně vidět, jak se ta hra vzniká. Tím, že jsem tam nebyl jenom na poslední část, ale už během toho vývoje, tak to pro mě bylo jako velmi cenný. Sledovat vlastně co a jak. To testování tehdy pojeli vlastně velmi jako zajímavě, že dneska už je to opět standard, ale že já jsem opravdu seděl vlastně s těma programátorama a každý den mi dávali, teď jsem udělal tohle, zkus to vyzkoušet, Takže že to nebylo stylem, že vlastně se to dělalo a na konci se na to nahnala vlastně hromada jakoby testerů. A díky tomu jsem vlastně každý den viděl vlastně, jak tam něco přibývá do té hry, jak tam něco jako vzniká. Ono samozřejmě, když se řekne, že někdo dělá QAčko, tak je to takové, na jednu stranu si lidi myslí, že vlastně celý den jenom hrajete hry, ale ve skutečnosti to není zas tak zábavný. Tak jako je to, hrajete furt kolečka to samý, hrajete hru, která vlastně je rozbitá víceméně. Takže ono to není zas taková sranda, jak to jakoby na první pohled jakoby vypadá. Ale tehdy prostě pro mě to byl jako stále jakoby nová zkušenost, jak se vlastně do toho game dostat. No. A já jsem tam tehdy měl velký štěstí vlastně na lidi, co tam tehdy pracovali. Já jsem seděl vlastně mezi programátorama a já jsem tehdy studoval fakultu informatiky Masarykovy univerzity a jako jeden z předmětů jsem tam měl právě i programování C-čko. A jeden večer jsem si tam dělal nějaký program právě do školy a měl jsem štěstí, že si toho všiml vlastně vedoucí programátorů tehdy a řekl, hele, tak my teďka dodělali jsme to UFO a teď budeme chystat vlastně nový projekt. A nechci zkusit teda programátora, že bychom zkusili, uvidíme, jak na tom budeš. Když prostě to půjde, tak to půjde, když to nepůjde, no tak můžeš zůstat tady u toho QAčka, uvidíme, jak to bude fungovat dál. Což pro mě bylo jako velké překvapení, že jsem jako ani nepomýšlel takhle. A takže jsem prošel nějakým jakoby základním testem a oni řekli teda, jo, že to teda se mnou zkusí. Jako zpětně nevím, jak to jako fungovalo, možná, že to ze začátku asi docela držalo, že to jako nešlo asi možná tak hladce, asi jak si představovali. Tehdy vlastně ty programátory vedl Otakar Nieder, který potom později se dostal vlastně do Prahy, do VBSK a tak dál. Takže a měl se mnou svatou trpělivost, že se mnou teda jako proběhl ten začátek. A tehdy vlastně paralelně s posledním UFem běžel paralelně, seděl hnedka vedle nás ve stejné budově, dělal vlastně Vláďa Chvátil a dokončoval Rybičky dvojky, když byly ty dvojky. A takže my jsme spolu chodili i takhle na obědy a takže jsme se jako znali, hráli jsme ty levely, vždycky jsme byli zvědaví, jaký nový level prostě tam vymyslí. No a tehdy se rozhodlo,
že jakoby další hra bude, že chtěli zkusit nějakou fantazii. Chtěli zkusit něco trošku většího a byla to vlastně myšlenka právě od Vládi Chvátila a rozhodovalo se, na čem se vlastně bude dělat dál, protože UFO mělo svůj engine, ale ten, nevím, už se neplánovalo, že se bude používat dál a takže se rozhodovalo, co se bude dělat dál. A ta začala nějaká preprodukce té fantasy hry, kterou už možná někteří kolegové zmiňovali, což se jednalo se o Legends of Valhalla. A rozhodoval se, na jaké technologie se postaví. A tehdy už Altair byl vlastně součástí Idea Games, což v podstatě bylo pod Bohemkou. Součástí Idea Games byl tehdy i Black Element. A takže se nabízel použít vlastně jejich engine, který oni používali pro svoje hry, což byl Enforce. A protože tohle ten náš Valhalla projekt měl být celkově velký, tak se, a protože ještě probíhala jakoby preprodukce, první design a tak dál, tak vznikl nápad udělat ještě menší hru na Enforce. A takže vznikla taková malinká hříčka, tehdy se tomu pracovně říkali Slidewall. To byla to vlastně myšlenkově trošku, jak byl starý Slidewall. Já jsem ho nikdy neznal až tehdy vlastně, když jsme ho začali dělat. A myšlenka byla vlastně vyzkoušet si tu technologii, protože tady v Brně nikdo z programátorů vlastně s Enforce nedělal. Takže jsme chtěli si zkusit, jak se s tím dělá, když začneme dělat potom Valhalu, tak aby jsme věděli aspoň ty základy a tak dále. A vyzkoušeli jsme si tu technologii tady. A takže začala tady ta minihra, která byla takový zajímavý projekt, takový průřez vlastně Altairovými hrama. Ta hra byla postavena, byla jakoby 3D a byl to pohled z vrchu na arénu. Ti, co znají Slidewall, tak mi to asi je bližší. Ale ta arena a byly tam postavičky, které kopaly do balónu. A měla to takovou jednoduchou fyziku. A celé to bylo zabalené, že každý level, každá postavička byla nějaká postavička z Altaří her. Takže tam byla vlastně tematicky jedna arena byla postavená vlastně jakoby fantasy z hry Vision. Jedna byla z UFO, dokonce tam byly i z Fish Filletu, tam byl jeden level. A i ty postavičky, byly tam postavičky jak už UFO, tak tam byly i ty jednotlivé rybičky z Fish Filletu, které tam kopaly do toho míče, jako byly v takové skleněné nádobě a naháněly tam tu míčuru. Takže to byl takový jako pěkný takový spíš jakoby marketingový možná jakoby tah, ale jako byl to pěkný průřez vlastně těma vlastně všema Altaříma hrama, které byly jako spojené tady do té jedné hry jako tematicky. Nezapomněl se ani na ovečko, takže tam byly i, mohl tam člověk hrát i s opičákem z ovečka a šlo tam hrát. Tu hru, pokud vím, tak ta hra se nevydala, jako její hlavní vlastně důvod, proč se dělá, nebo aspoň tak jsem to chápal tehdy, a bylo vlastně se naučit s tou technologií. Bylo to, aby se grafici naučili, jak dělat asety vlastně pro tu hru, jak je dostat do té hry. Pro nás to bylo, jakým způsobem programovat v té hře, jak pracovat vlastně s tím enginem jako takovým. A takže ta hra se nějakým způsobem dala dohromady a pak se jako zvažovalo, jestli se teda vydá, jestli se vydá třeba jako free, třeba jako marketingová věc. Ale myslím, že se nikdy ven nedostala. Takže, což je trošku škoda, ale zase chápu, že jako takových fanoušků starého Altairu a starých Altaří her, které by poznali všechny ty témata a istrigy, asi není za stolik. Takže jak jsme se dodělal ten Slidewall, tak se vlastně začalo, mezi tím už byla rozběhnutá a vlastně byl nachystaný teda nějaký základní design a nějaká základní myšlenka, co vlastně budeme chtít postavit v tom novém projektu, což byla teda Legends of Valhalla. A to pro mě zase byl zase jako další level, jako další skok vlastně, že protože Slidewall byl vlastně první jako věc, na kterou jsem měl jako programátor a teď byl jako další skok, kde vlastně zase být součástí jako většího týmu. Takže tam jsem zase měl obrovský štěstí, že jsem se dostal vlastně pod křídla senior programátora, který seděl vedle mě, se kterým jsem vlastně pracoval až teďka do roku 20. Tak jsem měl obrovský štěstí, že jsem vlastně spolu jsme mohli dělat nějaké ty technické featurey a vlastně jsem se od něho mohl naučit hromadu věcí. To bylo super. A dneska na to rád vzpomínám, jako nevím, těžko bych se učil takovéhle věci asi nějak sám. To je neskutečná jako pomoc, když prostě si vás někdo takhle vezme na starost a ukáže vám ty věci, jako ta výuka jde mnohem rychleji.
Takže spolu jsme vlastně, bylo nás jako programátorů po vícero, ale byli jsme v takových jakoby skupinkách, každý dělal jednu část. Dělali jsme vlastně nějakou tu preprodukci, nějakou první verzi vlastně toho projektu. A ten projekt bylo v podstatě k dispozici hratelné demo, byly dvě části, byla strategická, pak byly ta soubojová část. A myslím, že vzniklo nějaké demo, myslím, že se dokonce prezentovalo někde. Myslím, že teda za zavřenými dveřmi, ale prezentovalo se to jako nějakým potenciálním distributorům. Ale ve zkušenosti to potom už, myslím, že se na to distributor nenašel. Když díky tomu vlastně se pak dál už v produkci jakoby té hry dál nepokračoval. Já si nejsem jistý, jak tam přesně šla ta posloupnost, ale mám pocit, že mezi tím se začal v Praze dělat Career Command, tak nějak. Takže třeba můj vedoucí právě odešel vlastně dělat Career Command. A my jsme tak různě vypomáhali a řešili jsme vlastně, co bude tady v Brně. Já vlastně s tím svým seniorním kolegou jsme zkoušeli různé věci, dostali jsme, tehdy vlastně byla éra Xbox 360, takže jsme chvilku tam experimentovali třeba s nějakýma portama jako bohemáckých her, zkoušeli jsme co a jak by to šlo, jak by to nešlo. Chvilku se tam experimentovalo, to jsme dokonce měli rozchozené, experimentovalo se třeba, jestli by Fish Filety na Xboxu mohli vidět. A měli jsme rozchozený pocit, že jsme to měli si nachystaný, ale pokud tak to nějak nedopadlo spíš marketingově, že se jakoby Microsoftu úplně jakoby nezdá ten styl. Takže vím, že myslím, tam přišel nějaký feedback, že máme Fish Filety udělat 3D a víc akční. Takže to nakonec nějak nedopadlo. Přitom byl v podstatě úplně kompletní konverze, jenom prostě předělat vlastně na Xbox a předělat hlavně ovládání. Ale to jsme měli taky funkční, takže to byla trošku škoda, že teda nakonec to člověka vždycky mrzí, no, když tu hru přece jako dodělá, dotáhne do nějakého stavu a vlastně pak z toho bohužel nic není. No. Ale to je bohužel jako osud mnoha projektů. Část týmu, myslím, začala vypomáhat hlavně na Armě 2. A já si teďka nejsem jistý, jestli to bylo přímo samotná Arma 2, anebo jestli to byly nějaké datadisky, to si nejsem úplně přesně jistý. Ale v Brně potom jsme dostali jako dedikovaný projekt, bylo první DLCčko, což byly British Armed Forces. V podstatě to byl první test nějakým způsobem zkusit technologii, rozjet technologii, jakým se tam dalo dostat opravdu DLCčko. Většinou do té doby ke všem těm hrám vlastně vycházely spíš jako plnohodnotné datadisky. Ale to opravdu mělo být jakoby downloadable content, u kterého najednou vznikla hromada otázek, protože v součástí toho DLCčka bylo třeba pár vozidel, nějaká krátká kampaň. A teď vznikla otázka, dáme to všem, nedáme to všem, jakým způsobem si ty lidi budou vlastně, když si tu DLCčko koupí, co dostanou vlastně navíc. Protože třeba ty asety, byly tam třeba nějaké vozidla a teď co s tím, ty vozidla v multiáku je nemůžou použít, protože by ti ostatní hráči třeba co to DLCčko nemají, tak je, co tam uvidí vlastně místo toho vozidla, co ten má ten hráč. Takže se tam řešilo vlastně, jak to udělat jakoby po technické stránce, tam byly některé právě zajímavé nápady a plus se tam řešilo vlastně, jakým to způsobem to dáme dohromady, aby to vlastně nějakým způsobem fungovalo. To bylo ještě před dobou, kdy v Armě nebo v Army Engineu nebyl nějaký způsobem integrovaný s tým, takže to všechno byla jakoby vlastní technologie. A takže nakonec jsme British Armed Forces vydali, pak vlastně nasledovali nějaké další DLCčka. Československá armáda, ta už tady nevznikala v Brně. Poté se začalo řešit, že co uděláme dál, co se bude dělat vlastně za další projekt, co se bude dělat za další armu. Protože měli jsme nějaké zkušenosti tady s tím DLCčkem. Grafici vlastně byli, už uměli, jak dělat modely, protože pomáhali vlastně dodělávat jakoby i modely pro Armu 2, i tady pro to DLCčko, i pro nějaké další DLCčka. A tehdy pro nás tady v Brně přišlo překvapivé rozhodnutí, že teda Armu 3 budeme dělat my tady v Brně. Což nás překvapilo, protože převozáš ze strany třeba designu, nevím, že by jsme tam měli nějaké třeba Arma fundy a tak. Pro nás jako programátory to myslím, že bylo vcelku zkousnutelné, protože
v podstatě jde o to, jak je řešit technické problémy, než jakoby, která, než to vymýšlení her bylo právě spíš na designerech. Takže jsme začali dělat vlastně Armu 3 a z začátku tam jsme právě měli velké plány, byly tam různé varianty, kam ji zasadit do budoucnosti, do jak daleké budoucnosti, jestli si tam přidat nějaké třeba i sci-fi prvky. Byla tam nějaká jakoby myšlenka, co když jsme to dali jakoby do hardcore fantasy, kde tam přiletí mimozemšťani a tak dál. Což byl takový jako foreshadowing trochu potom k pozdějším DLCčkům. Ale postupně se tak jako vystříbřilo, že vlastně ano, jako ta Arma 3 byla z budoucnosti, z ne moc daleké budoucnosti, ale byla to furt vlastně jakoby ta armádní simulace primárně reálná. No a postupně, takže to jsme nějak tak zkoušeli dělat, byly tam právě různé varianty. Když jsem se bavil, když jsem dělal rozhovor s Ivanem Buchtou, tak on právě o tady tom, co říkáš, tak říkal, že vlastně tím, že to vznikalo v Brně, a dělali na tom právě jako lidi, co dělají na UFU, takže v jeden moment byla i myšlenka, že vlastně ten další Arma projekt by byl strategie? Nebo... Tam... Já si nepamatuju přesně tu myšlenku. Já vím, že tam byly nějaké jakoby sci-fi prvky a mám pocit, že tam byla i varianta opravdu, jakoby, že by byla nějaká třeba ta strategická jakoby high level mapa. A pak byly vlastně ty jednotlivé třeba konflikty, do kterých by se chodil jako by first person. Ale vím, že těch variant tam bylo jako několik, takže teď si nepamatuju právě v které fázi, který byl jak a který byl opravdu ve fázi jako čistě myšlenky, o kterém se jako vážně uvažovalo. Ale byla tehdy jakoby myšlenka otevřít tu armu jakoby mnohem víc právě, spíš do těch opravdu jakoby velkých až jako celosvětového měřítka, řekněme. Od kterého jsme nakonec teda museli ustoupit a bylo to víc toho stylu vlastně té Army 2. A bylo to víc, jsme se pak museli držet při zemi a bylo to spíš o tom přidávat další featurey a vlastně stavit, vlastně vylepšit nebo přidat nové věci, co třeba Arma 2 neuměla. Takže se tam přidávalo, myslím, podvodní plavání a vlastně celý jakoby podvodní svět. Hromada věcí se tam vlastně upravovala, fyzika, přidávali jsme tam, nevím, jestli už to tehdy byla NVIDIA, a vlastně fyzics knihovnu, že se vlastně vyměnila fyzika za to, co se používalo jako fyzics knihovna. A těch změn tam bylo plno. Arma 3 taky byla první, která vlastně měla nějakou integraci se Steamem a měla jako první integraci s Workshopem, což byl vlastně velká věc pro Armu, protože Arma vlastně velkém stála na komunitě, nebo stojí na komunitě, že jo. Takže dát lidem možnost jednoduchým způsobem stáhnout mapu, stáhnout mody. Tehdy se vlastně Steam Workshop rozjížděl, takže to bylo vlastně ideální spojení, jak to dá dohromady. A takže to byla jakoby velká feature, která vlastně i v té Armě 3 vlastně se přidala. A takže Armu 3 jsme nějak dělali, trošku jsme s ní bojovali, pak nám vypomáhali vlastně i z Mníšku, protože během té doby oni pracovali na Taycan Helicopter, se si správně pamatuju. Mám pocit, že to vychází tak nějak. Kde Taycan Helicopter se vlastně chtěli vzít trošku jiným směrem. Chtěli vlastně mít furt simulaci, ale chtěli vzít spíš jakoby civilnějším směrem. Takže to byla helikopterový simulátor, který byl postavený na Armym engineu, ale byl jakoby civilní. Letalo se tam s civilníma vrtulníkama, byly tam civilní mise. A myslím, že tam pak vyšly i nějaké armádní DLCčka, ale ta core hra vlastně byla jakoby civilní. A když tohle to dodělali, tak pak jsme spojili síly a nějakým způsobem jsme pak teda tlačili Armu 3 do vydání, která potom byla nejdřív měla vlastně Early Access verzi, kde jsme se tak jako oťukávali, co všechno se komunitě bude líbit, co všechno se nebude líbit, jak jsou na tom se Steamem, Steam only hra, protože ve chvíli, kdy jsme zaintegrovali Steam vlastně do Army, tak byl problém, že vlastně některé featurey závisely na Steamu a teď pak bylo těžké ji vydat třeba mimo Steam. Takže jsme rozhodovali, když
přidáme workshop, musíme jít alternativu pro workshop na jiné platformě. A teď myslím třeba jiným obchodu. Takže nakonec jsme se rozhodli, Arma 3 bude teda Steam only. A tak jsme taky jako oťukávali, jak moc dobře to třeba komunita vezme, protože samozřejmě ta komunita je pro tu Armu velmi důležitá. Ale nakonec se to povedlo. Armu 3 jsme vydali 2012-2013, myslím, že tak nějak to bylo. Vznikali datadisk s velkým ostrovem. Postupně vznikla otázka, co budeme dělat dál. Byl tam tehdy nápad zkusit trošku víc zabrozat do vod třeba kompetitivním střílečkám. Něco stylu e-sportových věcí, což byla zajímavá myšlenka, ale problém je, že tehdy ta technologie, na které běžela Arma, na to nebyla moc dělaná. Ona byla primárně právě na tu hardcore simulaci, na to dělat velké světy. A tudíž z toho nakonec vznikl projekt Argo, což byla Arma Go. A to bylo spíš takové oťukávání, vyzkoušet technologii, jak zkusit mít nějakou třeba persistenci, mít nějaký profil, nějaký backend, protože do té doby vlastně veškerá Arma běžela na stolích těch hráčů, maximálně někde běžely dedikované servery, které hostovala vlastně i komunita, ale neměli jsme nějaký globální profil, neměli jsme nějaké ukládání statu, držení nějakých statistik, nějaký profily, odemíkání nějakých věcí a tak dál. Takže tohle to byl takový jako první krok, že jsme si chtěli zkusit, jak by to vypadalo v těch kompetitivních e-sportových vodách a vyzkoušet si hlavně ten tech i s tím backendem. Takže to byl vlastně projekt Argo, na tom dělal menší tým a bylo to hlavně o tom vypolišovat třeba nějaké menší arény, menší mise, které by byly opravdu jakoby kompetitivní. No a byla to taková vlastně příprava a oťukání si na další projekt, což byl Vigor. A tam se rozhodovalo vlastně, co s tím dál, protože na Armě Trojce už jsme potom nechtěli dál jakoby novou hru stavět. A ten Vigor, tam se nám, ze začátku jsme tak jako přemýšleli, jak velký by měl být. Byly tam nějaké plány, bude to jako víc ta kompetitivní část. Byl tam plán třeba i na nějaký jakoby persistentní svět, nějaká velká mapa, kde by člověk navštěvoval třeba určité místa, tradoval nějaké věci a tak dál. Ale pak se to vlastně skejnulo zpátky na to, že hráč má víceméně ten svůj domeček, ten svůj profil a chodí do těch misí, takže to bylo to blíž mnohem k tomu Argu, než k nějakým jako úplně open world MMO věci. Tam vlastně jsme se začali rozmýšlet, fajn, na čem bychom to postavili. A v té době už běželo DayZ a už se připravoval nějakým způsobem, dával dohromady vlastně Enfusion. A takže tam jsme zvažovali, budeme to dělat na tomhle. Oni vlastně, když se dělal Enfusion, tak on vznikal během toho, když vznikalo DayZ. Vlastně DayZ vzniklo původně jako by mod na Armu 2. A pak Dean Hall vlastně se přidal do Bohemky, dokonce chvilku s náma dělal na Armě Trojce. Si pamatuju, že byl nějakou dobu i v Brně, že jsme s ním zkonzultovali nějaké věci, než se vlastně rozhodlo, že co kdyby se udělal jako by standalone DayZ. Takže on pak začal dělat vlastně v Praze na DayZ a tam to vlastně původně to vznikalo na ještě s Arma. Já mám pocit, že vzali engine, který se používal pro Tycoon Helicopters a vlastně postupně se tam vyměňovaly věci. Postupně se tam vlastně přinášelo novější technologie, protože on se vydal do DayZ, ale vlastně trvalo to poměrně dlouho. Bylo potřeba vlastně DayZ furt stále udržovat v chodu. Nešlo vlastně jakoby tuhle věc teda vymout a teď 3 měsíce dělat vlastně novou věc. Takže tam to měli docela složitější, že vlastně oni během nějaké early accessu museli vlastně tu hru stále jakoby udržovat v chodu a stále funkční a přitom pod tím vyměňovat tu technologii, což teda muselo být jako těžký oříšek. Ale nějakým způsobem vlastně postupně se tam takhle vytvářel ta technologie vlastně, kterou vlastně dneska se jmenuje jakoby Enfusion, na které vlastně vznikal vlastně Reforger. Takže
Takže my jsme byli právě ve fázi, kdy jsme chtěli začít vlastně s Vigorem, ale rozlišili jsme si vlastně, jakou technologii bychom zvolili. Nabízelo se právě tehdy použít tu technologii, kterou používali vlastně proto DayZ, ale pak nakonec padla volba na to zkusit to udělat teda v Unrealu. Takže nakonec ta hra vznikla v Unrealu. A takže to pro nás byl zase opět jako prvotní experience vlastně s nějakým větším projektem vlastně v Unrealu. Někteří z nás třeba nedělali vůbec v Unrealu, někteří s ním nějakou zkušenost měli. Taky jako ve větším měřítku se tam rozjel právě ten backend a ten styl té hry je vlastně trošičku jiný, je to víc jakoby servisa než jakoby hra, je to free to play hra. A navíc to ještě vlastně byla hra, kterou jsme se rozhodli, že budeme dělat na konzole, což byla další věc, se kterou jsme neměli zase tak velké zkušenosti. Protože jsme se rozhodli, že to vlastně bude na novější generaci konzolí, ne na ty 360, se kterou jsme jakž takž něco málo zkoušeli. Takže to byly takové jako hromada otazníků, které všechny jsme museli dát nějakým způsobem dohromady. Ale nakonec myslím, že 2019 nebo tak nějak, myslím, že vyšel Vigor. A nakonec jsme to vlastně dali nějak dohromady a nakonec to vyšlo. Vyšel dokonce i port na Switch, který tehdy dával dohromady tým, který seděl s náma, ale byl to dedikovaný tým vlastně na Switch. A do dneška nevím, jak to teda se jim podařilo všechno dát na Switch, protože Switch je výkonnostně někde úplně jinde oproti standardním konzolím. Ale povedlo se jim to a dali to dohromady, takže ty platformy, na kterých to vyšlo, byl vlastně Xbox, Switch a později vlastně vyšel potom i PlayStation. A ten vycházel vlastně ve chvíli, kdy já jsem vlastně víceméně končil v Bohemce. To byl rok 2020, kdy vlastně kolem podzimu velká část týmu tady v Brně, co tady vlastně byla, se rozhodla, že zkusí teda založit tady Žborn Games. Takže to jsme chystali zrovna ten PlayStationový build, nějak jsme ho nachystali. Ale je pravda, že nás třeba jako programátory vlastně ještě předtím, než nás už vlastně postupně převelili na pomoc s Reforgerem, protože tehdy se vlastně finishoval, nebo byly nějaké domluvené milestony na Reforger a potřebovali, chtěli nějakou dodatečnou manpower, aby se dostal Reforger vlastně a mohl jít ven v nějaké jako early verzi ven pro komunitu. Takže pro mě vlastně jakoby cesta na Vigoru skončila těsně předtím, než jsem vlastně končil v Bohemce. Pro mě to bylo takové zvláštní období, že jsem, že vlastně hodně lidí odešlo. Vlastně já jsem původně, když jsme se měli připojit vlastně k pražskému a k nížkovskému týmu, právě k Reforgeru, tak ta premisa vlastně byla v tom, že ty programátoři, co jsou tady v Brně, tak vlastně celá skupina půjdeme a budeme spolupracovat s nima. A což byla věc, které jsme se trošku bavili, říkali jsme si, fajn, budeme skupinka, nějak se do toho ponoříme. Viděli jsme, že vlastně finishujou a mají hromadu práce v Mnišku a v Praze. Takže jsme si říkali, fajn, tak se do toho ponoříme, dáme to nějak dohromady a zkusíme se tím jako prokousat a rozkoukat se co a jak. Jenže situace se velmi změnila, kdy vlastně skoro celý tým, nebo vlastně celý tým odešel a já jsem vlastně v tom kanclu zůstal sám. A najednou jsem v tom byl docela ztracený, no. Takže to byla taková, kluci jako z Mníšku se mi snažili samozřejmě pomoct, jako měli jsme koly a tak. Ale nebylo to ono, prostě jako člověk není mezi tím týmem, je v tom projektu úplně novej, tak všechno vám strašně dlouho trvá, prostě než se rozkoukáte, nevíte, jak ty věci fungujou. Teď někam hrábnete, nevíte, jestli můžete, nemůžete, jak ty věci fungují, rozsype se to někde jinde. To jsou takové věci, na které strašně pomáhá být vlastně spolu s tím týmem nějakým způsobem. Takže jsme nějakým způsobem se to řešilo vlastně přes koly a tak dál, ale pak jsem si říkal, že vlastně mnohem menší změna bude vlastně, když budu tady jako se zkusím přidat tady k místnímu týmu, vlastně k lidem, který znám. Takže jsem nakonec
po dvou měsících tam sám jsem teda nakonec udělal rozhodnutí, že se teda připojím tady k týmu. Řekl, že jo, tak od té doby tady sedím. Hodně těch projektů, na kterých jsi dělal, tak se tam hodně jako točily enginy, ne? Že to UFO mělo vlastní engine, Valhalla pak měla nějaký svůj, potom Armaza měla svůj a že jsi jako těch engineů vytočil docela hodně. A potom tady ke konci si právě i říkal, že vlastně jsi přešel z Vigoru, nebo z nějakých ARM, které měly ten Real Virtuality, tak jsi přešel na Vigor, který měl Unreal Engine 4. Pak se připojil na Reforger na chvilku, který zazměl Enfusion, tak jako jo. Já nevím, v tomhle jako největší jako to není problém, ale jakože nejvíc mě na tom vadí právě to, že člověk nezná, když to nezná. Že vlastně tam jako ten že nemůžu sednout a udělat tu věc prostě a vím jak vlastně, že neznám to prostředí, neznám ty věci, že každá drobnost člověku prostě trvá dlouho, než jako vyskoumá, jak to v tom engineu konkrétně funguje. Tohle byl trošku handicap, že když se dělal Vigor třeba, tak hromada lidí si zkoušela hromadu věcí v Unrealu už na Vigoru vlastně. Ale já jsem na Vigoru dělal hlavně komunikaci s backendem, jakoby ta na klientovi, takže ano, dělal jsem v Unrealu, ale v podstatě jsem si nesáhl na grafiku, nesáhl jsem si vlastně na UIčko, na animace, na cokoliv, protože jsem byl vlastně, dělal jsem furt tu vrstvu, která komunikovala vlastně s tím backendem, kterou měl pod palcem zase druhý můj kolega. Takže jako když počítám ty enginy, já na UFech jsem neprogramoval, takže tam nedokážu říct. Ale vlastně první engine byl Enforce, ve který jsme dělali, teda zkoušeli Slyball, pak tu Valhalu. To byl vlastně moje první seznámení s nějakým jako komunikačním enginem. A tam mi hodně pomáhalo, že vlastně s náma hodně komunikovali. Že vlastně Enforce dělal tým v Praze. A tehdy ten engine, pokud jim byl hlavně na first person věci vlastně, ale hromadu věcí, které jsme potřebovali právě spíš na tu strategii, na tu strategickou část, tak nám tam doplňovali tam něco se zvukama, byla tam vlastně komunikace s tou Prahou a takže tam to nějak jakoby fungovalo, to bylo jako v pohodě, když jsme se na něco zeptali, oni nám odpověděli, takže tam hodně pomáhalo, že jsme jako měli vlastně k dispozici rovnou lidi, kteří vlastně ten engine psali. A pak, když jsme přešli na Armu, tak tam to právě bylo taky, že byl tam vlastně nějaký ten přechod, než jsme se jako rozkoukali, co a jak. Army engine, tím, jak toho umí strašně moc, tak je hrozně složitý. A je vidět, že vlastně on vznikal, já nevím, jestli nějaký ty první části třeba jsou ještě třeba z Flashpointu, anebo jestli byl psaný až pro Armu vlastně jakoby jedničku. Jak to tam právě přesně byl, tam byl opravdu čistě. Já myslím, že ono to tak jako přerůstá, že vlastně ten úplně původní je ještě snad někde pro Atarko, ne nějaké ty... Je to možný. A že pak jako samozřejmě z toho asi moc nezbylo, ale že vlastně to tak kontinuálně se... Určitě jsou tam vidět pozůstatky třeba jako první Army, pak Arma 2, pak všechny datadisky, vlastně celou tu dobu. Takhle zpětně, když jsem se pak jako koukal, tak vlastně bylo vidět, že hromada těch základních věcí, které tam psal vlastně Ondra Španěl, vlastně byly v základu napsané na tehdejší dobu vlastně jakoby velmi chytře. Že tam byly jako na tehdejší hardware, single threaded, prostě jako jednojádrový procesory a tak dál. Že tam byla vlastně hromada zajímavých myšlenek. Akorát pak bylo vidět, že se k tomu dostávali vlastně další programátoři s různým skillem, někteří třeba nepochopili třeba úplně do hloubky, jak ta věc funguje a začaly tam vznikat vlastně další featurey, které šly trošku proti tomu systému, proti čistotě třeba toho engineu. No a za ty roky že to jsou, nevím, jestli teda počítat už na desítky, ani ne, možná jednotka desítek, tam prostě se postupně nabaly věci a pak bylo vidět, že vlastně, aby toho uměl toho tolik, takže tam byla hromada věcí, které občas nebyly čistě napsané, občas to bylo trošku přidrátované. A už to bylo takový jako poslepovaný. No. Ve výsledku jako i tak si myslím, že ten
engine jako uměl hromadu věcí. I co vím, tak odezva komunity třeba na Armu 3 byla v celku pozitivní. Takže ono bohužel některé ty věci stáří toho engineu si neslo vlastně až vlastně do té Army 3, že bylo těžké tam udělat třeba, aby se rozumně používaly vlastně všechny jádra. On jak byl napsaný jakoby hlavně jednojádrově, tak člověk by musel překopat ten core a problém je, že tím, že na tom už mají třeba komunitáci postavené věci, tak cokoliv předělávat, se nesmí rozbit komunitě věci, protože jinak vás nemají rádi, takže tam to pak není jednoduché. No. Ale tam nám taky chvilku trvalo. Vypravě, že tam ze začátku jsme taky trošku byli, nějaké věci jsme si mysleli, že jak fungují, pak jsme je tam nějak napsali a zjistili jsme, že vlastně to úplně tak nejde, protože to rozbije někde na druhé straně něco. Takže tam taky chvilku trvalo, než jsme se v tom zorientovali. Ale ve výsledku potom ta Arma 3 na tom nějak vyšla. No. A pak i ty datadisky a ty DLCčka. Jsem rád, že vlastně nakonec tam vyšla i to alienní DLCčko, na kterém jsme se vlastně my už tady vlastně přímo nepodíleli. To dělal amsterdamský tým pod vedením vlastně Jorise. On vlastně vedl dokončení vlastně Army 3, později vlastně pak i ten datadisk a tak dál. A pak dělal vlastně, pak vlastně dělali v tom Amsterdamu i to alienní DLCčko, který se mi docela líbilo. To byl takový zajímavý často. Pěkně to bralo ten tech a ten hardcore té Army a předalo to to sci-fi. To bylo zase taková jako pěkná kombinace. A pak ten přechod na ten Unreal, kteří z toho měli velkou radost, protože najednou to znamenalo hromadu tutoriálů, hromadu materiálů, který se dali jako najít po internetu. Ale ono to není úplně samospásné, protože i ty lidi, co píšou ty tutoriály, mají zkušenosti, takže pak jsme jako zjistili, že jako ano, tady ten tutoriál funguje, ale prostě hra pak jede 5 FPS a nefunguje to v multiáku, nebo prostě, takže i to je potřeba s rezervou, ale přechod na ten Unreal rozhodně jakoby tím, že se stali jako mainstreamovým, tak se proto jednodušší hledali lidi, jako zaměstnanci, protože lidi, co už měli zkušenosti, že nebylo potřeba je vlastně zaučovat do proprietárního engineu. Vlastně pro Armu 3 velká část vývojářů vlastně byla z komunity. Vím, že hodně machine designérů bylo vlastně jakoby bývalí třeba komunitáci. A mám pocit, že vlastně i Joris začínal vlastně jako komunitáka a pak nastoupil do Bohemky vlastně. Takže to je určitě zase plus mít bohatou komunitu, protože pak vlastně to poskytuje ty lidi, kteří vám na té hře můžou pracovat. A nemusíte je zaučovat vlastně od nuly. No. Jsem dělal teďka rozhovor s Fidem vlastně a on říkal, že vlastně tam v jeden moment prostě byly takové dva tábory v Bohemce, že tam byl tábor těch, kteří jako hardcore jeli na tom Real Virtuality a pak tam byl tábor těch, kteří jakože chtěli jakože pojďme dělat na Unrealu a jakože on stál uprostřed s tím svým Enfusionem a snažil se nějak vyhovět obou a pak ve finále prostě řekl, tak si na tom Unrealu zkuste něco udělat. A... Jo, no, tohle to je vždycky těžký, protože každý má své vlastní preference a podle mě každý to řešení má prostě svoje pro a proti. To jako nejde říct jako jednoznačně, tohle je ta správná cesta. Ano, když jsme jako tehdy koukali, co třeba jsme schopni, jak vypadá Arma 3, a jak vypadá Unreal, tak to samozřejmě vypadalo strašně lákavě. Strašnou radost z toho měli třeba designéři a tak dál, protože Unreal měl mnohem propracovanější tooly na hromadu věcí, na dělání animací, na práci s assetama a tak dál. Měl to jako vymakaný editor. Ale to je prostě ta manpower, který ten Unreal má, který jako můžou zainvestovat. Ono je jedna věc, je postavit jako dobrý, nebo si doma začít vlastnit třeba grafický engine, a ono to je strašně rychle, ale ta nejméně zábavná část je ta nejdůležitější. A to je k tomu udělat všechny ty dobré tooly, aby se s tím dobře pracovalo, aby se prostě dali všechny ty věci tam udělat. Takže každý ten engine má prostě něco do sebe. Já jako úplně chápu, že někdo investuje třeba do vlastního engineu. Pokud potřebuje ten projekt svoje specifika, potřebuje nějaké svoje specifické věci, tak pak má smysl si dělat vlastní technologii. Akorát ten,
ta investice do toho vlastně engineu, aby byl porovnatelný vlastně jakoby těma nástrojema, je tam potřeba prostě obrovská manpower. No. Není to jenom ta grafická část, ale prostě obrovská manpower je potřeba jenom na tituly, na ty věci okolo, aby se s tím dobře pracovalo a dalo se v tom dělat jako věci, které je potřeba. No. V těch dvou táborech jako vím, že jsou prostě hlasy, že Unreal je nejlepší a druhá část, že zase Unreal je na nic a že je lepší si to dělat po svém. Je to čistě o tom správné kladivo na správný hřebík. Jako záleží, jaké mám požadavky na projekt, jak jestli mám, potřebuji s ohonem sehnat lidi na ten projekt, pokud mám udělat projekt třeba za rok, tak dělat úplně od nuly vlastně engine i s toolama, ještě na to najít lidi a ještě udělat ten projekt, vlastně není úplně jakoby reálný. Třeba ten Afterlight se udělal díky tomu, že vlastně všechny tituly a všechny ten engine byl vlastně přebraný z toho předchozího projektu, z předchozích UF. Takže v takovém případě třeba dává, pokud potřebuji udělat projekt a dostat ho ven, dává smysl vlastně použít vlastně existující engine. Ale říkám, prostě je to podle mě projekt specific a nemyslím si, že ani jeden tábor má úplně ve všem jakoby, bych se přichyl jako na jednu nebo na druhou stranu. No. Jak třeba moc vy jste museli ten Unreal potom ohnout, aby když jste byli vlastně zvyklí, že jste dělali third person střílečku na tom, tak jak moc pro vás bylo jako přejít pořád na Unrealu, ale dělat na něm strategii najednou? To jsem byl taky zvědavý právě, jak ta část bude probíhat. Protože samozřejmě, když si člověk otevře stránky Unrealu, tak žádná hra není problém, všechno jde, strategie, RPGčka, není problém. Já si myslím, že jakoby většinu těch, že by tam byl nějaký zásadní problém, na to jsme asi jako nenarazili. Ono, my v tom vlaku nemáme zas nějaký takový úplně velký specifika. Používáme vlastně třeba navigační systém, co má Unreal, který používá vlastně open source knihovnu dokonce, takže to není, to je takový jakoby industry standard, bych řekl. V podstatě drželi jsme se spíš pravidla, co jsme se právě naučili na Vigoru, že není dobrý dělat moc změn do toho engineu. Není dobrý ho jakoby příliš ohýbat a je dobrý se podívat vlastně, jak ty věci tam fungují a nejít moc proti srsti, protože pak tím si člověk jakoby zadělává zase na další problémy. Pokud už teda dělat nějaké změny, tak vědět, jakože, co to znamená a co jako udělat. Ale těch změn, pokud jsme do engineu nedělali moc, jsme se snažili víceméně vždycky najít jako řešení v rámci toho řešení, co má ten Unreal. A zatím, pokud vím, jsme nenarazili na něco, co by nás jako vyloženě omezovalo. Ono dělat změny do engineu má ještě jednu nevýhodu a to je, že ve chvíli, kdy se upgradeuje engine, tak to znamená, že všechny ty změny se musí přesypat vlastně do té nové verze. Což jsme si taky zkoušeli na Vigoru. A věděli jsme, že, jako, že tady tomu se nechceme jako opravdu vyhnout. Protože pak jako některé, pokud to změny zrovna v té části, kterou změnil i Epic v tu dobu, tak to znamená vlastně koukat, co oni tam jako změnili a co teda my jsme potom chtěli. Občas to bylo, že vlastně oni tam přijeli tu feature, co my jsme si tam naimplementovali, takže znamená fajn, tak to znamená, že to nemusíme mergeovat. Občas to bylo, že ta věc začala fungovat jinak, to znamená, ty naše změny bylo potřeba adaptovat vlastně na ten jejich update. Takže z tohohle důvodu se vlastně snažíme držet co nejméně vlastně změn. Já mám pocit, že teďka jsem se díval do SVNka, tak jestli za celou tu dobu vývoje, jestli máme 70 commitů v engineu. A myslím, že to je z velké části jenom nějaká konfigurace a takovéhle věci a drobné opravy. Takže oproti těm, teďka mám myslím přes 20 000 commitů jako v samotné hře, je to prostě skoro vlastně žádný změny. Ale nevím, jak jsou na tom právě jiné oddělení, třeba mapaři nebo grafici, jestli cítili nějaké omezení. Je tam občas potřeba brát v potaz třeba ten výkon a takovéhle věci. Některé efekty, ono je to dané specificky tím, vlastně kam kamera kouká, kolik toho vidí. Ale hromada těch věcí jde upravit, jde vypnout, zapnout třeba v tom engineu, který třeba nepotřebujeme ty featurey a podle toho pak nějakým způsobem ladit i třeba ten výkon a tak dále. Jako největší tech, myslím, který jsme tam dělali, byl hlavně
zobrazování visibility, fog of war a tady ty věci. Na to tam Unreal v podstatě nic moc neměl, takže to je jakoby náš tech. Pak jsme ještě vlastně ve velkém řešili, že jsme potřebovali dynamicky loadovat různé mapy, různé pohledy, různé mise zaběhu bez nějakého většího přepínání. A máme tam vlastně několik pohledů, takový jakoby velmi vzdálený, pak bližší. Pak tam máme ještě nějaký pohled na nějakou mapu a tak dále, která je jakoby 3D. Takže dát tyhle ty věci dohromady bez nějakéhokoliv loadingu, a přepínání těch jednotlivých segmentů, těch jednotlivých částí. Takže to se nám, to vím, že se jako bylo potřeba řešit, že to, ale pokud vím, se našla cesta, jak to jakoby v Unrealu udělat bez nějakých jako větších změn právě v engineu jako takovým. No. No třeba ty tady dělal něco na Enfusionu, nebo? Ne, přímo na Enfusionu jsem nedělal, protože Enfusion vlastně vznikal v Praze. A když se chystal vlastně Enfusion a postupně se připravoval a vlastně pod DayZ vlastně se jakoby měnil, tak my jsme vlastně měli rozdělaný už Vigor. Takže jsme dělali to. Jezdili za náma třeba tady do Brna a ukazovali nám vlastně, co udělali, jaký mají nový tooly, takže jakoby tam byla jakoby docela komunikace, že nám vždycky přijeli ukázat, teď máme prostě nový tool na dělání terénu, teď máme na ujíčko, jak to jako vypadá. A já si pamatuju, že jsme jako koukali na to, no, jako jak to tam vzniká, co a jak. Seděl jsem vlastně v kanceláři nějakou dobu vlastně s Honzou Zeleným. Ten vlastně dělal na DayZ primárně, po co si pamatuju, pak vlastně na Enfusion dělal vlastně grafiku hlavně. Seděl s náma v kanceláři i Pavel Mores, který dělal na networking, to znamená síťařinu, což je zase veterán Crysis, Vietcongu a tak dál. Že? Takže když nad tím tak přemýšlím, tak jsem vlastně za celou tu dobu potkal hromadu vlastně zajímavých lidí a jsem vlastně rád, že jsem je potkal, no. Jakože s hromadou z nich se mi strašně dobře pracovalo, v podstatě se všema. A nikdy bych si jako nepředstavil, že vlastně budu moct někdy jako dělat třeba na projektu, na kterém dělá Martin Klíma, nebo Vláďa Chvátěl, jako tehdy to pro mě bylo obzvlášť jako jméno. A akorát věřím, že jako když se jí zeptáš, tak nebudu vidět, která, protože já jsem byl ten třetí programátor vlevo od okna, že jo, prostě, takže jako ten vztah je asi jako čistě jednosměrný, ale jako hromadu lidí jsem rád, že jsem potkal a dělal jsem mě s nima super. Jsem zmiňoval Otakar Nýdr, vlastně ten pak šel do VBS a díky němu jsem se dostal k programování a vlastně hromada i kolegů, kteří ještě třeba v Bohemce jsou, tak jsem s nima dělal super. A doufám, že je zase někdy potkám a zase na nějakým projektu se zase potkáme a budeme dělat spolu, no. Tak jo. Tak díky moc. Díky moc za tvůj čas. A že jsi řekl něco o své kariéře. A doufám, že to nebylo moc roztahné. Já jsem tak vařil z vody docela, takže jsem možná uskakoval tam a zpátky, ale... Ne, myslím, že uvidíme. Snad to moc lidí neuspí. Ne. Já doufám, že se vám podaří ten Last Train Home, který vlastně teďka má být zrovna oznámen za pár dní, když to točíme, takže doufám, že... Jsem zvědavý taky na ty reakce. No. Ten setting je trochu níž. Jako samozřejmě je známý tady u nás v České republice, ale čistě z biznisového pohledu samozřejmě ta hra musí být úspěšná jako celosvětově. Že? Takže to je trošku jako asi handicap, ale jsem zvědavý. Třeba se to lidem bude líbit, třeba to lidi osloví. Líbí se mi ta myšlenka, že se to vlastně vztahuje k té historii, že to nějakým způsobem některým lidem dá jako vidět, že něco takového je, který se o to nezajímali. Že to prostě další druh média, kterým jakoby se někdy zviditelní, že vlastně něco takového proběhlo. Že i když se tady jako nedržíme striktně té historie, ale ta základní premisa je vlastně založená na historických událostech, které proběhly.
Takže jsem zvědavý, no. Jsem zvědavý, jak se to bude lidem líbit. A doufám, že se to najde, no, cestu k lidem.